Milé maminky, babičky, tety, všichni milí hosté, vítám vás na dnešním vystoupení dětí, kterým by vám chtěli popřát vašemu svátku. No a o čem jiném, než o tom, co mají děti snad na celém světě nejradši. Možná někoho napadnou bonbony, někoho hračky, ale věřte, že zvířátka, to jsou pro děti opravdoví kamarádi. Takže se pěkně posaďte, bavte se, protože program s názvem Máme rádi zvířátka pro vás právě začíná. Hruška je sama tečka, říká, že jí přebytečná.
Lukášem. To je dobře náhodou, že nežijem pod vodou. Na stůlku můžem zpívat nejkuku. Zpívat ti si pod vodou nejde ani náhodou. Slupiny, vyšly vyjem bubliny. To je dobře náhodou, že nežijem pod vodou. Na stůlku můžem zpívat nejkuku. Zpívat ti si pod vodou nejde ani náhodou. Slupiny, vyšly vyjem bubliny. Jen si představ, milá babi, že jsme dejme tomu krabi. Nebyla bys mou matičkou, byla bys mořskou krabičkou. Buďme rádi bohuši, že žijeme na souši, na zemi, už podlažme sa zemi. Čím se lidě domůže, třeba ti to pomůže. Když si na suchu, hlavně, že si na vzduchu. Buďme rádi bohuši, že žijeme na souši, na zemi, už podlažme sa zemi. Čím se lidě domůže, třeba ti to pomůže. Když si na suchu, hlavně, že si na vzduchu. Když si na suchu, hlavně, že si na vzduchu.
To je to.